Zdar, Pepik! Rozsedneš telefon, ty si teďko těžkej, ty vole. A tak no, co je, ty si odpajdal minule. No, tak trochu, ale zbyt. Slabší kus si odpadají. A kde máte přítelnou partii? Jezdí mašinkou. Teď projel, ale rychlík zpozně. A netroubil. Jel už, oho. A frajer podle mě si myslím, že od komoře. Odpočíval, když to moc jsou. Myslím, že se ho přehlí, takže a okem hodka. Ho, šoupu, respektive. Já jsem tam byl první nádrhát. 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 Já jsem tam byl první Do tepy. Orkej brambor. Jeli někam, kam do prdele, říkal, ale když si krátku na píchnu, v neděli, no sobotou odpoledne, píchnu a někde v lese, říkal, tak jdou do první měsíce, tam nějaký frér, jsem koukal nějaký nebo to kdo, tak jsem domluvili, či to k němu dali, on mu dal číslo, jsme dali kovo, z bráchu jeli asi 50 kiláků, to nechal opravit a kdo jeden jenom. To je vtáda, ty víš, že? Co? Kocinu? To je to,
Ale ale byl jsem tam byl okolo. Byli jsme na Kyjovci, šéf, a pořád se to pak taky zjistil, když je to zaučí. A má Horáka, no má puši, to má na puši nějaký plíkem, a má jel píknu, a má zajíci. To by tak pohozal, kdo se na fotku. A říkal, že asi 5000 tak jo, tak to bych si koupil. No, za 5000 jsi říkal, že to by bylo pivo. Já si říkal, že to by bylo pivo. Když mi to řekl, tak si to bylo. Ale čo, teď je zima kvěl, jsem se dokopal, tak nemůžu nic, říkat, co musím se dělat. Zase je to Zase ztratíš takhle! Ten soutrojku vypadá jak čamlý, vole, z mistrů za stavárny. Šo na kobásu, koko. Thank you.
Čamlý, vypadá tak, mistři zastavárny. Čam. Vlastně byl vlastně vyšší.
To je pálivá, to je pálivá. To je Čo bylo rychle na sumy, ty. Protože to letělo dva dny. Jako dobrovolnej, ale jakože, že šel von, tak jsme se přihlásili, tak se nás přihlásilo víc. A říkal, ty, abys mu tam viděl, ty se smál. Bože, to se bylo dole, ještě pohodně proti Wisconsinu. To zbylo. To se zůmka pohodně. Bracha, kde na co jsi spravit dneska? Do práce. Že jsme byli někde. No, ale jsi to vlastně, jo. Už jsem na to bylo. Já jdu na oprac, ještě nás udělám. Jsme se shodli. No, na tu plastiku. Vychází. Jako, ale taková
Okej, bles. Moji hobejme, vole. Do země. Co s náma? Máte řidiče, jo? Ne, já řidím. No, potkujem, koupu zahradu, kousek od naší. Svou potkujem, říkám, kamaráde, co? Jdeš tam na fotbalu. Já jsem tady už minulý koukal, že jo? On říká, on tak, jo? Tak jsme ho vyzvedli doma. Dáňo, nemůžu tu flešku, ale ti otvorej limonádu. Řekne ti otvorej limonádu a vyjde si vyhovět. Vyjde si chleba, jo. Ti dá zahrnu, řekni, že jsi chleba dátově. Hej, a ne. Co ty? To je Ashley Cole, vole. Šárka je okou. Ty je můle. Emil Hestý. Hele, víš, tam pohodně. Ale zase nabrali zpátky, vole. Jo, je to právě kámoška. To je, ty. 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 To
Ale jsme nejde, kdyby nám to
Jo, tam. Dobijame!
Tak na hřišti bylo ještě. Co se říká debit? Kluci, pojďte, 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 jedeme! Ne, ne, ne.
ten bude tam točíme to, kluci. Vrátíme. Pojďte, jedeme.
Ty si hajzl! Jo. Singlere, pitomej!